Ahoj, dneska jsme si s Honzou pro vás připravili speciální díl. Budeme se bavit o půjčkách pro mladé. Není to úplně klasická bankovní půjčka, jedná se o půjčku ze Státního fondu rozvoje bydlení. A díky tomu, že na internetu není úplně tolik informací, tak pokud byste s tím chtěli poradit, tak klikejte pod videem, jsou další informace, nebo v případě pište nám do zpráv. Pojďme na první otázku. Honzo, jaký podmínky musím splnit pro to, abych tu půjčku získal? Jaká je úroková sazba, na jak dlouho mi půjčují peníze a kolik peněz mi půjčují? OK, zjednodušeně, žadateli by mělo být do 36 let věku. Mm-hmm. Pokud to nejsou manželé, tak by měli pečovat o dítě, které je mladší 15 let. Mm-hmm. Tolik k těm podmínkám. Úroková sazba je velice hezká, je hezčí, než je dneska běžné třeba u hypoték. Aktuálně úroková sazba 1,12%, je možné, že se bude trošku měnit, ale ne o moc. Co se týká těch vlastních podmínek, těch technických parametrů, záleží na tom, jestli si člověk kupuje nebo staví rodinný dům, tam je strop 2 miliony korun. Mm-hmm. Pokud by to byl byt, tak je strop 1,2 milionu korun, plus se dá vzít půjčka na modernizaci, což je 300 tisíc. Banka půjčí maximálně 80% hodnoty nemovitosti, která jde do zástavy, mm-hmm. se splatností maximálně 20 let, pokud něco kupuji nebo stavím, anebo 10 let, pokud dělám tu modernizaci. Vím, že v těch podmínkách je, že získám maximálně 80% z odhadu nemovitosti, mm-hmm. což může některé páry limitovat, že těch 20% nemají. Můžou si je půjčit někde, já nevím, z bankovního systému, nebo jak to je? Určitě si je půjčit můžou, buď to se to vezme lidově řečeno stavebkem, nebo je to klasický spotřebitelský úvěr, můžou jim to půjčit kamarádi, známí, kdokoliv dál. Jenom je potřeba počítat s tím, že ta půjčka na to doplnění by neměla vyžadovat zástavní právo. Protože ten Státní fond rozvoje bydlení si tam svoje zástavní právo na tu nemovitost dávat bude. Mm. To znamená, že banka by musela jít na druhé místo a to v praxi žádná banka nechce a velmi těžko tohleto akceptují. Vypadá to všechno strašně krásně. Samozřejmě, ať tady prostě neříkáme jenom ty pozitiva, já si myslím, že potřeba se pobavit i třeba o slabinách. Mm. Jaký ty z hlediska vlastně analytika, jaký ty vidíš slabiny? Já si myslím, že těch slabin je tam několik, protože jednak je poměrně malý objem vůbec v téhleté výzvě nebo v tom programu. Je to zhruba 650 milionů korun aktuálně. Pokud to převedeme na ceny bytu někde poblíž Prahy, mm-hmm. tak je to zhruba 200-250 bytů. A je to vlastně program pro celou Českou republiku, takže je to menší developerský projekt a těch lidí se vejde opravdu hodně málo. Mm-hmm. Druhá slabina je ta, že za cenu 2 milionů postavit rodinný dům nebo za cenu 1,2 milionů si koupit byt, tak v naprosté většině větších měst tohle to už není možné a ten člověk na to nedosáhne. To jsem si právě chtěl zeptat. A třetí pro mě veliká slabina na schválení po doložení všech podkladů, to znamená i odhadu, který si ten člověk musí sehnat po vlastní ose, tak je potom 60 dní. Takhle dlouho zpravidla žádná realitní kancelář nebude chtít čekat a tomu člověku dopředu nedá třeba na 90 dní rezervační smlouvu. Hmm. Hmm. Takže má to samozřejmě i slabiny. Hmm. Evidentně nebude to úplně až tak jednoduché tady tuto záležitost vyřídit, ale jak už jsem říkal vlastně na začátku, pokud máte zájem, chtěli byste se dozvědět víc, velmi rádi vám tady s tím pomůžete. Pomůžeme. Klikejte dole pod videem na další informace, případně napište nám do zpráv, my vás budeme kontaktovat. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.